Univerzita Hradec Králové připravila na 5. říjnový den akci s názvem Knižní veletrh. Ve dvoraně budovy A se představili nakladatelé, vydavatelé, knihkupci i tiskárny nejen z Královéhradeckého kraje. Návštěvníci mohli také absolvovat komentované prohlídky v univerzitní knihovně. Tak my těm jednotlivým školám nebo jednotlivým zájemcům z řad veřejnosti ukážeme zaprvé celou tady tu knihovnu a pak jsme jim připravili jenom pro ukázku publikace, které jsou v krásných vazbách nebo které jsou ve velkých formátech s krásnými obrázky. Velkou pozornost poutala maketa Kodexu Gigas, největší rukopisné knihy světa. No, je to věrná replika, pokud se týká rozměrů, největší ručně psané knihy na světě, kodexu Gigas, neboli lidově řečeno Ďáblovy Bible. Její velikost je zhruba metr, je výška 56 cm, šířka 28 cm, tloušťka a to nejzajímavější je 78 kg váha. Knižní veletrh nabídl také přednášky, projekce i tematické výtvarné dílny. Návštěvníci si mohli například reálně vyzkoušet, jak vzniká knižní vazba, nebo jak se používá razidlo na přebal knih.